Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího raftu s Vendou. Čus. A samozřejmě minule jsme byli u krásného ostrovu, teda u lodi, u jachty, a minule jsme byli vlastně u ostrovu, ke kterému se jakoby vracíme. Teda vypadá jinak upřímně, Vendo. No on to je jiný, jakoby jenom měl by to být jeden na ten samej, jakoby v podstatě vygenerovaný, ale novej. Jo, okej. Okay. Jedeme sem kvůli tomu, aby jsme vlastně si kraftili zároveň věci, co jsme objevili v minulém díle, což byl motor a... Kormidlo. Kormidlo. Takže zároveň jsme sem sjeli kvůli tomu, kdyby jsme neměli zase opět dřevo, jako vždy, a prostě můžeme aspoň kácet ty stromy, co tam jsou. Jo, a hlavně kvůli hlíně, aby jsme jakoby jo, a hlínu kvůli těm krásným lamičkám a popřípadě, kdyby tam byly ještě nějaký lamy. Mě vlastně napadlo, oni by tady mohli být buď, jak říkáš, že jiný, tak oni tady můžou být buď kozy, ještě přece. No. A nebo ještě něco jiného? Ne, myslím, že kozy by tady mohly být. No, jedině kozy. Takže bychom mohli mít právě nový zvířata. Nechci. Ale tak máš, z koz máš mlíko. Ale fuj, můžeš dělat mléčné polévky. No fuj. Ale pojď se Magi, já jsem tady rovnou to už předpřipravil, můžeme mít novou, ne že polívku, není to polívka, ale nový jídlo, koukej hele. Tady u našeho. Ti to jíst nebudu. Ale protože já jsem to chtěl ukázat, boha, máme tady dvě stehínka. No. A berísky, který jsem vzala já minule, že jo? To tam dáš dohromady a mělo by to být drumstick with a jam. Jo, jo, bohužel já jsem měla i recept na něco se žralkám. Jo, večeře, žralčí večeře, něco takového ve stylu. A o, mohly by to být včely. Tady ne, to je na tom velký máš. O, nekaž mi radost. A tu máme bohužel zatím v česce, protože nějaký idiot to jsem dával prostě debilně a nevěde se to sem. Ne, bohu, tam je problém, že tady doprostředka na to, jaký tady joura, tak tam to rád nejde, víš. Ale houby. Já to zkoušel a říkal jsem si, co to sakra je. Ale houby. Takže asi tak, jinak já si asi uklidím inventář, zároveň si vezmu nějaký jídlo, protože tohle nechci. Aby jsme šli na ostrov a já se nemusela vracet, takže se rovnou tady i najím. Ok. Takže tak. Ale tohle si jako zajímavý ostrov, teda abych se ti přiznal, tak vůbec jako nepoznávám ho, že bychom tady na něm někdy v životě byli. Nechci nic říkat, ale nějaký velký, jak kdyby byl hodně podobný tomu, kde jsou ty medvědi. Ne. Jako není to on, neříkám, že to je on, ale je to dost podobný kvůli tomu, že tady jsou ty... ten smrk, že tady je. No jasně. Ale já jenom v rychlosti ještě si teda vyndám věci z inventáře. Ježiši, protože... to je roztomilý. Co tam je? Kolečko. Kolečko? Kolečko. WTF, jak jakože kolečko, jakože tam máš... Na zahradě máš kolečko. No. Do čeho dáváš věci. Tak tohleto jo. No. Zajímavý. Včely! Fakt? Včely! Počkej, doufám, že tady nebudou teda ty medvědi. Neříkej mi, nebo by to mohl být ten novej ostrov? Jako mohl by to být to tady... Lama! A hezká! Teda vypadá divně, jo, ale je hezká. Fajn, takže já jdu zase zpátky do vody a já jdu hledat momentálně nějakou tu rybu, že jo? Víš, koho myslím? Ne. No, tu rybu. Jo. Vybuchující. Počkej, ale teď my ji máme? No, já už na to nemám dostatek věcí, víš, to je ten problém. A co na to potřebuješ? Jo, ten gunpowder nebo co? Jo. To je právě z té ryby, no. Tak já jdu zatím prozkoumávat, jo? Tak prozkoumávej. Takže máme tady krásné včeličky, vidíte, tady jsou včeličky, zatím to brát nebudu a tady jsou včeličky. Krás. Tady máme lamičku, která je taková jako divná. Zatím nevypadá, nebo zatím jsme nenašli nic podezřelého, že by tady měly být nějaký divocí medvědi. Já myslím, že tady medvěd nebude, protože to byl ten velký velký. Ale neříkal jsi o těch včelách, jo, že tady nejsou. Ale právě k tomuhle tomu, jak říkáš, že tam má být medvědi, tak k tomu jsme měli plout. Ale nakonec jsme k němu nepluli. A další ne, je tady medvěd! Jako fakt? Jako fakt tady je medvěd. A Maki mutuje. A Maki mutuje. To je fakt divný, ale... Takže lidi, seznamte se, tohle je náš nový mazlíček. Vypadá fakt krásně a já tam nejdu. A spíš se jdu vyspat. No, to ti moc nepomůže, já plavu. Jo, ty jsi vlastně ve vodě. Já okay. Právě obeplouvám ostrov, abych našel tu podělanou rybu a furt jsem ji nenašel. Takže jinak, Vendo, teďka jsi dvakrát spletl.
Včely tady jsou, medvědi jsou tu taky. Sakra. Takže zkusíme, na vendu počkáme, než si něco najde za tu hnusnou rybu, já popluju ještě k tomu ostrovu víc a zároveň se vykašlu, takže na chvilku to bude snad už v pohodě. Maky domů tu je aspoň. Ok lidi, Venda bohužel žádnou svoji rybu, tu svoji krásnou velkou okatou nenašel, takže jsme se hezky vyspali. Hrozný tohleto jako. A jdem se teda pustit nahoru. Já když tak mám luk a šípy, takže když tak potom tvým medvědovi můžu střílet. Jo, a já jsem si vykraftila lepší píchátko. Jo. Jinak, tady jsou krásné včely. A počkej, kde mají úl? Tamhle, tam. Ne? Jsou tam dva. A já jsem to nechtěla brát, protože se bojím, aby po tobě jako nezačaly lítat nebo něco takového. No ale v cajku mám to. Tak jo, tady ještě jeden. Si můžem tím pádem udělat možná dneska i ten vosí úl, co ty na to? Já to si mohli, a koukej tady na tu lamu. Ježišmarja. Ta je hustě flekatá, viď? Mně se ale strašně vždycky líbí, jak ona poskakuje, jak debil. Jo a bacha, teďka jak vyjdeš nahoru, tak tam je už ten medvěd, jo? Jo. No nebojím, se o ně postaráme. Kde pak seš, Méďo? Tamhle. Tamhle, Méďo, počkej, už jdu po něm střílet, jo? To půjde v pohodě. Proč musí jít po mně? Máme ho! Okej. Počkej. Já ještě chci se... Chceš šípy? No. No, dobrý, vypadly. Spadly z toho? Jo. Dobrý, já jsem se lekl toho, že prostě ty šípy už nedostanem. Ne, máme je. Dobrý, tak jo. Pádem pak sbírej když tak berísky, pokud by tady byly samozřejmě. No, zatím jsem žádný nenašel. A hlavně pak musíme najít nějakou tu hlínu. Hele, pojď ještě med, tu máme. Jo, tady ještě taky, vem ho taky. Já ti ho nebudu brát, aby jsem si nezasírala svůj inventář tím. Dobře. Tak ať prostě seberu. Mám více místa, že jo? Chápu, abys mi mohl včorovat věci. Mhm. No, podle mě snad nahoře něco bude, ale... Jo, to asi jo. Tady by mohlo být něco úplně nahoře. Protože vejš, už se dostat nemůžem. Tady jsou zase včely. Tak jestli chceš to sebrat zase. Tamhle nějaký radar, hele. Aha. No, neříš, že tam ten radar a pak se půjdeme podívat dolů. Jo, bedna. A jo. No, bedínka. Hele. Jo. Nějaký ovocný kompot a bolt můžeš vzít, tak to ještě tak seber. A jo. Já místo vůbec nemám už. A kde seš? Hej, to máš. Jo. Tak já jdu sebrat teda ty včely. O, tuhle polívku myslím, že nemáme. Tak si ji uděláme. Okay. Jestli chceš. Vlastně teď se nám tam dělá jedna, že jo, takže bychom si ji mohli potom dát. A jestli se z toho udělá nějaký blivice, no tak to bude pěkně špatný. Mě by celkem spíš zajímalo, jak na tomhle ostrově najdem takovou tu jeskyňku. Teď na tom to není. Kde je ta hlína? Já nechci tohle tu myslíš. S tou medvědicí, s tou mačetou, ale já chci hlínu, kvůli lamám. A není možný, že tady vůbec ta hlína není? Hele, tak předtím jsem ji taky našla jako náhodou úplně. Tak to ještě můžeme třeba tady nějak jako obejít, ale jako co si budeme, je to možný, že třeba tady nic nebude? Trošku se jako toho obávám. Hele, kontejner. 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 Hele, a nechceš, že bychom se třeba koukli ještě na nějaký jiný ostrov? Chceš, jo. Já to tady jenom obejdu. Já se třeba kouknu třeba na radar, jo. Schválně, za jakou dobu bychom se mohli dostat k nějakému dalšímu ostrovu? Teď přímo nemyslím jako... Čekej, ty, když máš žraloku, běž do háje, zrovna mě vidíš, viď, tak si chceš hrát, viď. Zrovna mě vidíš. Ne, začal kousat, víš. No, jasný. No. Máme, se spadnu dolů, dobře. Musím si tam udělat nějakou plošinku. Já tady jdu zatím jako prostě... Hele, zatím nic, zatím mi to ukazuje, že 1600 metrů, no. Já jsem zatím taky jako nic nenašla. Což je celkem škoda. Napodobně. A tak když tak můžeme aspoň udělat ten motor. To na nějakým malým ostrově prostě najdete hlínu a na takovémhle obrým ostrově tu hlínu nenajdete. Hlavně, že tady je medvěd a lama. Jo. Okay, já jsem to asi obešla. Nebo jako můžu jít ještě tudy. Třeba na to, že ho zbývá většinou takhle dole. Jako nenápadný, ale očividně fakt tady nic není. Hele, já jdu teďko vyzkoumat med. Takže si můžeme udělat vlastní med.
A počkej, budem asi potřebovat, nebo teda jako nevím, jak to máme sakra udělat, jo, ale prej se dají chytat ty včely. Jo, aha, hustý. Jak si ale chytnout? Počkej, nemáme tady na to síťku. Nějakou síť, že jo? Jo, já myslím, že jo. Swapnet, jo, sweepnet, jo, jo, jo. Tak mám si udělat, aby že tam, proto? Dva hnusy máš a rope si uděláš taky a dřevo tam máš taky. No, ale já se tam musím dostat, abych... Jo, sorry. To je to nejhorší na té hře, no. Že nemůžeme koukat společně. Ano. Dobře. Já zatím tady hezky lamy obstarám. Jo, ta hlína mě štve. Je to škoda. Takhle se furt musíme s tím srať. Tak jo, hele, mám síťku. A jdu pro včely. Dobře. Ok, jak vypadám? Jak dement? Jo. No, doufám, že teda nějakých vidíme. Ale já bych třeba zkusil chytit dvoje. No. My jsme si teda mohli udělat dvoje ty, minimálně troje včely bych měl chytit, protože když chytím dvoje, tak jedny využijeme na research. No. A druhý teprve na tu vstavbu. Jasný. Tak, hele, tady mám jedny, tak prosím nepokousejte mě. Si kouknu ještě sem nahoru, tudy. Včeličky. Vylezu. Teda úplně štve zase opět, nesnáším, jak to chodí pomalu. Oh, počkej, já z toho dostanu čtyři. No, vidíš? To čumím, já myslím, že dostanu tak jedny maximálně. Jasný, no. No, tak mám 9. Tak já jdu dolů. Okej. Tak si jdem udělat svoje vlastní včelky. To je fakt nic. No, to mě štve. Že tady není ta hlína. Když tak dojedem i nám. No, budeme muset. A tý lamy mi je líto. No. Ta lama je fakt hezká, aspoň jsme měli každou jinou. Škoda, že se nedají rozmnožovat. To by měli přidat. Třeba já už teda taky přidají. Běžím. Hele, jinak kouk... Aha, Maki. No. Ty potřebuješ na jeden včelí úl 15 včel. No, tak se vrať a běž chytat. No, jdu chytat, já jich mám 8. Počkej, tady máme medík. Kde máme ty včely? Tohle je úplně na prd. Kde se nám to vykraftilo? A je to prosím tě v ten druhý od zhora. Druhý. Jo, tady! Ty jo, no. Tak Vendo, běž chytat. Běž makat, viď? Jo, přesně tak. Maky, už mám 20 pos. Krása, tak se jdem vyspat. Zas. No, je noc. Boha. No, já se to nemůžu. No, tak já teda nějak plus minus teda dám dohromady teda ten včelí úl. Ok, já tady zatím pozbírám tyhle ty věci. Já tam dávám kopr a ono je to klej, no nevadí. Nevadí. No, máš dostatek nebo nemám jít dolů? V pohodě. V pohodě, jo. Teď potřebuju plast. A ještě potřebuju plenky. Tak. A je to vykraftěný. Kam to chceš? Nevím. No to mi musí říct. Jaha. Já ti to někam dám a ty si pak budeš stěžovat. Jak tě znám. Nahoru. Sem třeba. Někam sem. Sem takhle do rohu. Hele. No zase to je krásné. A podle mě to takhle musíme jako teďko nechat, aby... Jo, nebo třeba náhodou kytky? Nevím potom. Já vůbec nevím, jak se pěstujou. Pěstujou. No, pěstujou. Možná zkusím do příštího dílu sehnat nějaký kytky, nebo až budem na nějakém ostrově, protože já vůbec žádný semínka na kytky nemám. Takže, proč jich mám tolik? Mezi tím my dva u ostrova zrovna. No jasný, ale tady kytky žádný nejsou. No, jo. Takže do příště, nějak zkusíme, ty kytičky jsou krásný, zkusíme nějak teda se zastavit zase u nějakého malého ostrovu, zkusíme nasbírat kytky, teda jestli to má nějaký význam, pokud víte, tak nám napište do komentáře a teda uvidíme, jestli nám začnou něco dělat, ale řekla bych, že chtějí ty kytky. Tak oni třeba sami o sobě najednou z ničeho nic to udělají, viď? No jasný, ale potřebuje jste na kytky. Ok, nicméně, hele, já už dělám kormidlo, kam chceš kormidlo? No někam dolů. Nevím, to je jedno, já ti to když tak přemístím. Klasika. No tak jasný. Já ho dám tady k tomu. Dobře. A ještě uděláme ten motor? Jo. To bude trošku složitější, potřebujeme circuit board, takže... Oh, to je hustý, jak ty to držíš. A jakoby myší hejbneš na tu stranu, kam chceš. Hustý.
Dobře. Ježíš, pane, potřebujeme ten wine goo zase, boha, takže já jdu rychle tady udělat tohleto. Aha. Jdeme to vypálit. Přesně dva potřebuju. OK, tak. A ještě potřebuju takhle. Jo. To byste měl mít i dřevo. Já to zase hledám, to nemůžu najít. Tady to mám, jo. Roupy, máme roupy. Jo, 100%. Tři. No, ale máš tam hodně listů. To já zase udělám, no. Si jich možná udělám všech těch pět. Kašlu na to. OK. Metalovej ingot potřebuju pětkrát. A my tam máme? Šest. Já čekala, že řekneš 4. A ještě dřevo, 20. Takže ryb. My nemáme dřevo? No, máme 5. Aha. Já mám 13. Tak mi to hoď. No počkej, to stejně nestačí, potřebujeme 20. Počkej, no tak tady někde, hele, tady budeš. Dvě dřeva, Maki. No, jsou safe. Tady hned. Tady máš jedno, tady je druhý, teďka mě chytne žralok 100%. Taky ne, to. Je daleko, dobrý. Maki, skákej. Maki, skákej. Tady máš jedno a druhý. Co je tohle? Ještě, kde je to druhý? Tam byly obě dvě? Ne, hodila jsme jedno. Když jsem sbírala dvě? Mám jich 19, Maki. Co to já nemůžu? Jako taky mi přišlo divný, že ti vypadla jenom jedna bedínka, ale fakt jsem měla dvě. No ale já to druhý prostě nemám. Tak nějaký najdem. No, tady mám. Ve vodě. Já to nechci. Maki to ztratila. No já nevím, ale všimla jste si? Hrozný. OK, tak jo, ten circuit board ten udělám, to je taky jednoduchý. Mám jeden, mám druhý a mám jeden motor. Tak kam ho dám? Asi podle mě takhle na tu stranu, ne? No, asi jo. Počkej, ale tím pádem byste měl mít vzadu za tím kormidlem, ne? Ne, možná na té straně, že jo? Jedno a na druhou stranu musí jo, druhý. To je takový. Ty tady máš to dřevo, jsi zhodila a... Ne, to je pomový semínko, to nic. Ne, to je divný. Zajímavý. A do toho dole budeme teda házet potom ty plenky, že jo? Okej. Okej. No to bude zajímavý. No, dobře, zatím to asi používat nebudeme, asi ani pojedeme po staru, až budeme mít i ten druhý krásný, divný, starodávný motor. Ano. Okej, já bych to tady asi dneska ukončila. Pro příště teda zkusíme sebrat kytku, nějakou ještě bych chtěla lamičku, že jo, hlavně tu hlínu naší a tohle to vyrobíme opět. Takže, mějte se krásně a uvidím se u dalšího dílu, takže čus. Čus.